Takže ahojky, vidíte už dnešního videa. Já si jdu pro koně. Dneska si konkrétně jdu pro Kiki a já se mega na to těším, i když jako počasí na hovno. Jako nepočítala jsem s tím, že bude takové počasí. Mělo být hezky, prostě normálně. Trošku zataženo, ale nemělo vůbec foukat. Ale foukalo hodně. Už říkám, vím, že se vám omlouvám, že slyšíte možná špatně. Budete si celou trénink, protože fouká fakt jako hodně. A já mám rukavice, mokrou ohlávku na rameni, což se a je mi hrozně páč, mám jenom mikinu. A proč mám jenom mikinu? Protože vím, že budu jezdit mikinu. Ani zimně, já prostě nejezdím půlně. Protože vím, že v mikině, když mi bude dělat půlně, tak se spodím a pak bude horko, že jo? Takže já jsem v mikině a když se spodím po tréninku, tak se oběhnu ty bundy a zároveň mám hrozně krátký už ty rajtky a to vysí už na cestě, takže tak to vypadá, jinak vypadá dokud, že nemám dnešku a já mám taky takové stopárky a mám Mikado, takže to není úplně z čeho si vybírat. Já už jsem teda skoro koničku. Máme tady Elonku 1, Elonku 2, Mistinku, maminku s živátkem, Olinku, Basinku. Měl nás být původně 5. A nakonec finish jsem jenom já vám ukážu koně, jak vypadají. Já mám docela čistý. Takže Elonku je Mistinku, Elonka 2. Olinka krásná, maminka hříbátka, Zurinka a Basinka. Tyhle ty Zurinka a Basinka je náhradní máma, když tak taky koní. Já myslím, jako je velice krásného. Já se vám ozvu, až budu hezky. Takže takhle už si vedu, teda je mokrá, takže se bude muset jako, tak už si hezky vedu, nenechávám ji určit směr, já jenom nevím, jestli projdu tamtudy nebo tamtudy, takže jdu k ohrnníku, abych to zjistila. Jinak teda není vůbec moc špinavé, ale je mokrá, takže budu muset být správně sedlaná, aby to vlastně jako tlačilo a neudělali tu nějaký pouličky, to tak my nechceme. My chceme hlavně, aby ten kůň nám jezdil v pohodlí. Dneska budeme s náma teda na jízdárně. Nevím, co budeme dneska dělat, ale vím, že drezura to asi nebude. Protože drezuru jsme měli už 2krát teďkon. A v pátek mám normální trénink. A buď budu dneska normální trénink prostě, nebo se zase zaměříme na rovnováhu a na různé věci se můžeme zaměřovat. A nebo budeme mít parkour, co jsme měli jenom zatím jednou za tenhle rok, od září jakoby. Takže na to se těším, ale jako chtěla bych dneska, když mám Kiki, tak bych to chtěla zkusit i na ní. Já jsem ještě na ní neskákala, tak prý je dobrá. Já jsem skákala jenom na Mistince, jo, jenom na Mistince. Takový větší kůň a ona je taková malá, ale hodná. Takže vidíme se, jakmile ji budu čistit. Takže už krokuju. Je skvělý. Teda nevím, jestli chci jako dneska tady jako skákat. Pašanda. Pašák. Nevím, no. Kolo ta jízdárna je celá nějaká trošku hodně šelijaká. Takže jako nevím. Ale jinak je to tady krása. Jo, prostě je to klasický a prostě jezdím.
Já mám tuhle potom, protože je po mojí mámě, no, a tohle hlavně je taky po mojí mámě, takže takhle. A je to skvělý, podle mě jako ježdění takhle hezky v kroku je to nejlepší, protože máte ten jeden princip, kudy jdete a bylo to jak jdete, a to je krásné. Ale jako teda jenom na ní, protože no, mám, že prostě je lepší. Ale já mám tady na ten krok, protože tady má takový jako rychlejší krok. Prostě je to něco jako jiného, než na co jsem ze všech koní jako zvyklá. Prostě, že tohle to je rychlejší kůň a je zvyklý na ty rychlejší věci prostě. A ten parkour pro ní je právě úplně skvělej, že ona fakt dokáže cvál, prostě to je cvál, že ona je schopná ty tady cvál, tak jako kolečka, třeba 20 koleček, krásky cvál, jenom prostě na rozcvičku, jo, ona je fakt jako boží. A ten parkour je právě skvělej v tom, že ona využije tu rychlost, jakoby, ale podle mě jako rychlost a jede tu tempo a ona nenavyšuje tempo, ani nespomaluje tempo. Ona není pořád rychlejší a rychlejší, ale ona dáš tempo, který ona pojede fakt celou dobu. A potom skočí, že? A je to úplně skvělý, jak skočí. Tak je to takový, jako cítíš se hodně vysoko, že prostě jako letíš. To ale podle mě by se jako nejvíc asi hodila do nevím, drezura, ne? To si myslím, že ona na to je trošku taková horší. Parkour, dostihy. Dostihy, to je pro skákání z velké rychlosti, to prostě je dobré. Takže už je po tréninku, takhle, tam vzadu světlo. Takže už je po tréninku a já končím. A teď jsem vyjíždím koně a to si dneska můžete všechno čekat. A já se tady s vámi teda loučím a uvidíme se u dalšího koňského nebo jakéhokoliv vlastně videa. Takže čauky.